Co to sakra je? Hej, Vito. Dlouho jsme se neviděli. Jasně. Dlouho. Co chceš, Henry? Drink. Pojedeme mým autem. Přilepovací kníry. Poznal bych... Hele, napadlo tě někdy, že by se směl líp, kdyby dělal něco jiného? Abych pravdu řekl, ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdybys dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joem? Jo, hele. Joe je v